Zmeraj mu tu ruku ještě raz. Já jsem znamenal 50. To je po tréninku oddychnutý. Počkej, tak jo? Kolik to tam je? 50,1. Cez 50 má. No. Cez 50? Hej. No tak cez 50. Tak to budeme oslavit, ne? No tak jdeme se opít. Nějaký ľadový zber. No pojď, zrobíme rozhovor. Okej. Okay. Já se vezmu s sebou vodu. Jsi to viděl? Fajn. Či si to viděl? Já jsem to viděl, ale on vyšel za 50, nemá, že máš to sumu, ale má 50. No, před maličkou chvíločkou jsme merali obvod ruky, obvod paže Milana Šádeka, takže kolko tam bylo, Milane? No, přes 50 cm něco maličko je to po tréninku, takže já když se měřím, já když se právě uvádím ty míry, tak to je vždycky jakoby za studena, takže to mývám kolem těch 48 a něco maličko vždycky a dneska tam teda po tréninku už po sprše a takhle padla 50, takže... No, meral tě Andrej Mozdolani, tam bylo těsně pod 51, to znamená, že to bylo viac jak 50, čiže to je důvod na oslavu, ne? Tak jo, ale už jsem slavil včera, takže včera jsem měl takovou menší oslavu, protože mi zveřejnili na Muscular Development moje tréninkové video, takže jsme měli včera takovou oslavu a taky příjemný celý den. Nebí jsme byli nakupovat a dneska už zase jedem si dál tu svoji cestu za vítězstvím. Láďa Pajič nám volal, my jsme byli na třetím kole slovenského pohára v kickboxe, neskoro jsme přišli domů, takže ta informace ještě není u nás na webe, ale byli jsme dneska v Žiline, byli jsme na tvojom tréninku. Skôr, jak začneme rozprávať o tréninku, tak to jazykové okénko, v podstatě každý rozhovor začínáme slovenčinou. Už se lepším, ale... No zjistíme kvůli tomu, že budeme bývat spolu na izbe v Kolumbuse, to znamená, že já vás budem učit po slovensky a vy skúsite niečo z češtiny, čo ja nebudem vedieť. Takže uvidíme, ako si trénoval, ako sa povie po slovensky brčko. Jo. Tak to nedostal, to nevím. Pově se to slamka, ne slanka, ale slamka. A, tak to máme podobně, ale jsem netušil, že to takhle bude. A ako se pově po slovensky obrousek? Utěrák. Utěrák je ručník. Aha, obrousek. No tak to nevím. Nebudem ťa trápiť. Servítka. A toto by si mal vedieť. Čučorietka, čo je? To sme už minule mali. Borúvka. Uhádol si. Výborne, 100 bodov a tuž. Nebudeme riešiť slovenčinu a češtinu, budeme riešiť tvoj tréning. Predvedol si nám tréning hrudníka a tricepsov. Videl som, že rapidne si sa zlepšil, čo sa týka objemov a aj kvality. Na čom by si chcel ešte v najbližšej dobe zapracovať? Čo by si chcel vylepšiť na sebe? Ještě potřebuji dodělat detaily, potřebuji hlavně vysekat teďka zadek, zvětšit hloubku stehen, hamstringy hodně a jak jsi říkal, tak ještě na zádech zlepšit trapezový spodek trapezu a vůbec spodní část zad, tam se mi ještě drží právě tuk, takže tam ještě potřebuji to s toma dostat. Ty jsi se pýtal, že jako hodnotím tvoju formu, já nepoužívám obvykle Milana Čižeka slova, že forma adekvátna času, který zostává do súťaže, mne sa páčiš. Treba urobiť tie detaily, ktoré som spomínal. Ja verím, že ten výsledok bude to, že či vyhráš, záleží aj od konkurencie. Ty si spomínal v jednom videologu, ktorý som pozeral, že konkurenciu nesleduješ, ale mám pre teba informáciu, z Ruska nepríde nikto do tvojej kategórie. Škoda, chtěl jsem někoho porazit. Koho tak aktuálně by si chcel z Rusou porazit? Všechny. Ne, tak nevím, kdo by se chystal, ale já zkrátka chci přijít úplně nejlepší, jaký jsem, chci porazit všechny, co tam budou. Když jich bude míň, tak to, když to řeknu, bude štěstí pro mě, protože přece tam jde o to vítězství. Tam už je docela jedno, jestli porazím toho nebo toho, ale já chci zkrátka vyhrát a získat tu profikartu. Když tam bude míň soupeřů, bude to akorát snadnější cesta. Víš co, keď já tak počúvam, já nemám rád, keď někdo pově, že idem vyhrať, alebo idem si po nějakou kartu, ale z tvojí úst to nepůsobí tak arrogantně a tak namyšlené. Proč to tak je? Tak já nevím, já jako
Já to chci, neříkám, že to takhle bude, ale chci, udělám pro to cokoliv, jsem odhodlaný, věřím si, teď už jako záleží na tom štěstí, jestli tam nějaké bude nebo ne. Já zkrátka mám pořád respekt tady k tomu, těm všem závodníkům, vím, že se to nemusí podařit, ale pokud v hlavě se nebudu mít ten cíl nastavený, že to chci udělat, tak vím, že se mi to nepovede. Já zkrátka, když jdu na trénink, tak si představuju, že já jsem ten vítěz, ale jenom pokud ten trénink bude pořádný, pokud všechno vydržím, takže já tam v hlavě nastavené, takže když všechno zvládnu, tak uspěju. A to mi pomáhá právě držet se tady v tom všem, v těch tréninkách, v tom stravování, v tom style na 100%, a to je ten důvod, proč říkám, že chci vyhrát. Víš, že my ti velmi fandíme, to znamená, my jsme tvoji priaznivci, ale keď se tak zamyslím, ty si v podstatě nevyhral žádnou velkou soutěž. Ty si byl dvakrát druhý na juniorke, čtvrtý, pátý na majstrovstvách Evropy, aj keď já jsem tě viděl o něco vyššie. Je to pravda, no, já jsem naposled vyhrál někdy mistrovství republiky dorostenců a od té doby dvakrát druhý na světě a prostě nejsem, už dlouho se nevyhrál a právě i proto chci konečně to prolomit a jsem odhodlaný pro to dělat všechno a chci vyhrát. Vzpomínul jsi Muscular Development a to video, jakým způsobem se ti podarilo to video tam presadit? To se mi podařilo díky Honzovi Kavalírovi, on má přezdívku Guru Honza. Právě se známe spíš přes Facebook a přes internetové, přes diskuzní fórum Roni.cz. On mi docela fandí, už předtím mě jakoby prezentoval na jejich diskuzních fórech a právě říkal, že tam má nějaký kontakt na redaktory a že mě zkusí to tady tohle domluvit. Takže díky němu právě za to děkuju, Honzo, že jsi mi to domluvil, že právě jim řekl o tom, že bych měl zájem o to právě se tam prezentovat a tak oni řekli, že zkusím něco natočit. Moje kolegyně Katka Antošová ve fitku jsem jí dal do ruky foťák, říkám, pojď dneska to rychle musíme natočit, rychle to nastříhám, pošleme a uvidíme. Tak jsme to udělali a uběhl necelý týden a objevilo se to na main webu, takže mám hroznou radost. Znamenalo, že se to páčilo. Minulé roku rovnakým způsobem byl odprezentovaný Števo Havlík. Števo Havlík vyhrál stovku a vyhrál aj absolutku. Táto záležitost, čo sa týka tých videoklipov, je to jednorázovka, alebo ozvali sa a chcú pravidelne, aby si prispieval svojimi videoklipmi na Muscular Development? No, popravde nevím, jestli to bude pravidelne, pretože mne vlastne redaktorka Adina, teďka příjmení nevím, psala, že ja som jí to poslal, ona mne to nereagovala, tak som sa ptal, že jestli jim to došlo, ona že jo, ale že je na cestách a že mi potom odpoví, až sa vrátí. Nedošla odpověď a objevilo se to na webu, takže teprve budeme řešit, jestli tam nějak to bude pokračovat, ale předpokládám, že podle reakcí, které vlastně jsou potom jakoby v diskuzním fóru na základě tady tohoto článku nebo tohoto videa, kde lidi docela slušně na to reagují, tak myslím si, že by mohli mít zájem ještě o další spolupráci. Já věřím, že tak to bude kvůli tomu, že tieto videoklipy urobia ti reklamu na americkom kontinente, to znamená, že aj tí rozhodcovia, ktorí ťa nebudú poznať, povedzme, a budú rozhodovať Arnold Classic Amateur, tak už vďaka reklame na Muscular Development ťa zaregistrujú. Zaregistroval som aj nejakú informáciu, že mala by sa objaviť nejaká tvoja fotografia v Muscular Development? Áno, to mi taký Honza práve pomohol s redaktorem Gillesem, práve domluvit, že mi tam někde otisknou nějakou informaci o mě, tak jsem posílal právě tvoje fotografie z mistrovství Evropy, takže by se někde v časopise mělo objevit i moje fotka, takže doufám, že nějak se ke mně ten časopis nějak dostane, takže je to pro mě další taková radostná zpráva, že o mě mají zájem, takže... Já tě poteším, my máme předplatený Muscular Development, on nám dochází, to znamená, že jak se to objaví, tak já ti ten časopis podarujem, pre mňa to nie je problém. A ak si dobre pamätám, zo Slovákov sa v Muscular Development objavil len Majo Čambal. Tak to je pro mňa o to zajímavejší, že ja budu vlastne jeden z mála, co sa takhle objaví. Keď sme točili videoklip z tréningu, spomínali sme niekoľkokrát, že do súťaže nám ostáva necelých 6 týždňov. Keď mám čas, tak občas si pozriem tie videology tvoje a ja vidím, že ty nemáš problém, čo sa týka doplnkovej výživy, ty neriešiš nejaké množstvo, ale zaujímalo by ma, koľko toho denne poješ. Ty si síce tam hovoril, že aminokyseliny na hrste, ale nakoľko ti vystačí jedna pixel aminokyselinu size of symmetry? Tak na 5 dní zhruba. Já nevím, já jich tam mám, já jsem si to vždycky nechal naposílat strašně moc a nosím to v tašce asi třeba 3 balení a zkrátka, když dochází, otevřu další, nepočítám to, takže od size and symmetry to beru hodně ve velkém.
nemám o to nouzi, mám dobrou podporu, takže tím nešetřím a myslím si, že to jde i znát tady právě to, že ten člověk si to může dopřát v tom množství, co potřebuje. Jakým způsobem se ti podarilo přesvědčit lidi do Size of Symmetry, aby podporovali právě těba? Proč právě ty? Já jsem ji ani tak nepřesvědčoval, to myslím, že Vláďa právě, to nějak šlo přes Vláďu a já už si to ani přesně nevybavuji, ale... No, vím, že on sponzoroval jakoby víc závodníků a já jsem si furt říkal to jo, že se mě vůbec nevšimne nebo tak a potom nějak se Vláďa s ním dal do řeči, až jsme se sešli všichni a tak jsme se domluvili na nějaké spolupráci před mistrovstvím Evropy. To byla taková menší spolupráce a teďka právě po mistrovství Evropy, když jsem řekl, že chci na Arnolda, tak jsme se domluvili, že mě bude hodně podporovat, takže to můj hlavní sponzor, můj hlavní partner. Spolupráce je perfektní a nemůžu si stěžovat, takže je to perfektní, doufám, že se domluvím potom i dál, buď s ním, anebo už s někým. Zase, protože že ty plány, ještě nevím, jak dopadnu na Arnoldovi, ale ty plány mám prostě velké a potřebuju i velkou podporu a uvidíme, jak to dopadne. Já věřím, že to dopadne dobře. Kdo okrem Size of Symmetry tě podporuje, prezrad mi. Kromě Size of Symmetry mě podporuje vlastně Nebě. Od ní mám teďka snad úplně všechno oblečení, co je. Spodné prádlo? Spodní prádlo nemají, ale mám plavky. Plavky a ponožky. Zároveň mi dokonce i pro vlastně kolegyně třeba z práce, které mi pomáhají, třeba ta Katka, co mi pomohla natáčet, mi tak jakoby dovolili si něco vzít a zkrátka jsou hrozně vstřícní, takže ta podpora od Nebě je perfektní, oblečení mám strašně rád, chodím v tom pořád i když to řeknu skoro po venku, takže nejen v práci, takže to je perfektní. A potom mám ještě pár nějakých dalších menších sponzorů, kteří mi pomáhají právě v přípravě už jiným způsobem. Cesta na Arnold Classic nie je lacná záležitosť. Otázka, hradí si čas aj z vlastných peňazí, ale všetko sú to peniaze sponzorské. No tak ty letenky zatím, ja už som, když to řeknu, většinu financí od sponzorů vyčerpal za různé jakoby doplňky, maso, cestování, přece jenom jezdit za Vláďu a podobně a všechno možné vyjde docela finančně, se to prodraží, takže na letenky teďka zháníme peníze, momentálně Vláďa je kupoval za svoje peníze, takže ještě budeme řešit, že zkouším zahnat někoho, kdo mi na ně přispěje, abych právě tomu Vláďovi vysplatit. To znamená, že ak sa niekto pozerá z potenciálnych sponzorov, čo by ti chceli prispieť, tak nech sa ozvu. Dobre hovorím? Přesne tak, môžu klidne potom niekde napsať číslo účtu, stačí, když mi pošle 36 lidí tisícovku a budu to mít zaplacené. Jasne. Väčšina ľudí, ktorí príde na súťaž do Spojených štátov, rozmýšľa aj nad tým, že nejaký čas v Spojených štátoch ostávajú, majú dohodnuté nejaké fotografovania, neozvali sa fotografie aj v tvojom prípade, nemáš objednaný nejaký fototermín? Zatím nemám objednaný, ale práve chci sa v spojitosti s tým Muscular Development, chci práve sa ich zeptat, ako co s tým videem, jestli mají zájem o další a podobne a zároveň bych chtěl oslovit, jestli bychom se nedomluvili na nějaké focení. Takže to teprve budu řešit, ještě zatím nic domluvené není. Možno by bylo dobré spojit se s Nikolou Vajterou, kvůli tomu, že Nikola jde tam právě fotit. Možno cez ní by se dalo něco zjistit. A ona bude fotit taky pro Muscular Development nebo při... Netuším, že je špré, ale fotografuje tam veľa, to znamená, že právě zkusím. Tak asi to zkusím, asi napíšu přes Viber. Treba sa s ňou spojiť. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí. Ja verím, že nebudeš chorý kvôli tomu, že teraz všetci okolo mňa sú nejakí nakazení. Kašle, každý má nejakú anginu alebo chrípku kvôli tomu, že práve tá choroba by vedela zbrziť z istej optimálnej súťažnej formy. Nevidíme sa posledný krát. Ja verím, že ešte raz sa uvidíme. Já právě, co se týče tady těch onemocnění, tak já to pozoruji u nás v práci, že jsou všichni nemocní, klienti jsou pořád nemocní a právě, jak jsem říkal, že ještě pár lidí mě sponzoruje nebo ještě někdo, tak mezi nimi je třeba Velfi nebo Alivictus. Alivictus například dělá právě česnekovou tinkturu, která je perfektní na imunitu, takže doufám, že to ustojím tady to období, protože ten česnek hodně používám, takže by mi to mohlo pomoct. Už se mi to osvědčilo víckrát, že všichni lidi kolem mě lehli a já jsem si v pohodě do sebe rval česnek a byl jsem v klidu, takže já tady na toto hodně dám. Takže. A si vzpomínám, ty len ležíš po velmi náročných tréninku, že? Dá se říct, že když ten trénink je hodně těžký, mám už delší dobu mít sacharidu, tak potom na chvilku lehnu třeba, ale vyčerpáním, ale jinak jsem pořád v práci.
A čo, dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor ešte raz. My sa vidíme nie posledný krát, to som vravel, a určite budeme mapovať tvoju cestu na Arnu Classic a pobyt v Kolumbuse kvôli tomu, že budeme nielen bývať spolu na izbe, ale aj budeme letieť spolu v lietadle, budeme mať spoločné auto, čiže čokoľvek sa bude diať, natočíme, nasnímame, posunieme k nám na web a samozrejme aj tvojim fanúšikom v Čechách. Prajem všetko dobré. Ďakujem, už sa teším, že sa naučím trochu víc slovenský, a ďakujem fanúškom, čo mňa sledují, a ďakujem za rozhovor. Toto by si mal vedieť, ako sa povie po slovensky rampok? Cencuj. Skvelé.